Miloslav Švandrlík Modrá voda Doktorka Eva Hůrková si to nechtěla přiznat, ale přece jen měla pokaženou náladu. Vlastně kvůli naprosté hlouposti. Účinkovala v zábavném pořadu československé televize Výlety do budoucnosti, kde působila v málo náročné roli odborné poradkyně. A o přestávce mezi natáčením jednotlivých dílů se seznámila s herečkou Vlastou Dálkovou. Jenomže při jaké příležitosti? Vlasta bavila své kolegy a kolegyně již řadu let tím, že jim v televizním bufetu vykládala budoucnost z kávové sedliny. Téměř každý umělec, když vypil a vychutnal svou kávu, přišel s hrníčkem za vlastou požádat jí o jasnovidecký výkon. Nikdy neodmítla, Tvářila se při věštění jako stará kartářka, ale její výrazivo bylo daleko rozvitější a vzletnější. Díky tomu a také s přihlédnutím k velmi rozšířené pověrčivosti herců a umělců vůbec, mnozí nebrali vyřčené prognózy na lehkou váhu. Zejména herečky tvrdili, že Vlasta Dálková dovede z kávové sedliny vyčíst pozoruhodné věci. Tohle se doktorka Hůrková dozvěděla při natáčení pořadu a navzdory premiérové trémě nedovedla potlačit svou vrozenou zvědavost. Tím spíše, že vlastu dálkovou nebylo třeba přemlouvat. Jako každá úspěšná amatérka se ráda předváděla. A tak uvítala i svou novou klientku velmi ochotně a přátelsky. Co vím, to povím, ujistila doktorku. A nic nesmlčím. Odhalím vám nedalekou ba i vzdálenější budoucnost, aniž bych prahla po odměně. Bude vás to stát jenom jedno kafíčko, které si na to sama vypijete. Což se v zápětí stalo. Doktorka Hůrková předala hrníček proslulé vědmě. Nevím, jestli vám to bude stačit, usmála se. Silnou kávu tady rozhodně nedělají a z této sedliny toho zřejmě mnoho nevyčtete. Jsem na stížené podmínky zvyklá, řekla Vlasta. A určitě si s tím poradím. Potom se dlouze podívala na dno hrníčku. Nezačala však švitořit, jak bývalo jejím zvykem. Mlčela a zřejmě úporně uvažovala. Paní doktorko, vysoukala ze sebe posléze, jestli můžete, nevzdalujte se v příštích dnech z Prahy. To rozhodně nepřichází v úvahu, zavrtěla hlavou Eva Hůrková. Mám naléhavou práci v Jižních Čechách, přesně řečeno na zámku Modrá voda. A nedalo by se to alespoň o 14 dní nějak odložit? Jak bych to zdůvodnila? Člověk s fantazí, jakou máte vy, si vždycky dovede něco vymyslit. Ale proč? Protože vám hrozí veliké nebezpečí. Nehoda? Neřekla bych. Je v tom muž. To zní zajímavě. Jenom zdánlivě. Ten člověk, který je schopen vám ublížit a s nímž byste se ve svém zájmu neměla setkat, je surové, úchylné individuum. Sadista? Zřejmě. A právě vy jste schopna ho vzrušit natolik, že se odhodlá ke své první vraždě. Doktorka Hurková se rozesmála. Paní Dálková nutila se do bestarostného tónu. Takhle děsíte každou ženu, která před vámi vypije kávu? Dosud jsem k tomu neměla příležitost, zavrtěla hlavou Vlasta. Ale ve vašem případě to považuji za nezbytné. Zůstanete-li v Praze, jste v naprostém bezpečí. Jenomže to právě nemohu, řekla Eva. Představte si, že byste měla na venkově natáčet film a někdo vás předtím varoval, jako jste to udělala vy mě. Poslechla byste? Pravděpodobně ne. Tak vidíte. Přesto vás prosím, abyste to ještě uvážila. Strašně nerada bych vám šla na pohřeb. Řekla to tak vážným hlasem, že doktorku poněkud zamrazilo v zádech. Jenomže mrazení v zádech není žádným přesvědčivým důvodem k odložení pracovních povinností. A o cestě doktorky Hurkové na zámek Modrá voda bylo již rozhodnuto. Ani předpověď vlasty dálkové na tom nemohla nic změnit. Jen příprava k služební a studijní cestě byla nyní méně radostná. Doktorka Hůrková se nedovedla zbavit určité nervozity a mrzutosti, které se jí zmocňovaly zcela proti její vůli. Křehká, subtilní a velice hezká žena nerada slýchá povídání o sadistech byť byli jen vyčteni z kávové sedliny. Já husa, spílala si Eva. Jsem se musela spustit a dát se do tak hloupé a pošetilé hry. Samozřejmě, že na té předpovědi není ani zbla pravdy. Ale přece je. Teď se budu na modré vodě bát vít do zámeckého parku. Podobné vyhlídky ji vůbec netěšily už proto, že předtím viděla svůj týdenní pobyt na modré vodě docela jinak. Představovala si, že jen letmo nahlédne do zámeckých kronik, ověří v nich některé zajímavé hypotézy profesora Suchánka a většinu času pak stráví v nádherné přírodě, s jakou se jinde lze jen těžko sledat. Plánovala si vycházky a výlety. Ale. Což pak by nyní měla z něčeho takového skutečnou radost? Za každým kmenem stromu by tušila závilého sadistu, který se jí chystá uškrtit. Nebo snad utlouct, zastřelit. Vida, tohle vlasta dálková nijak neupřesnila. Nakonec doktorku Hurkovou napadlo, že by snad přeci jen mohla zůstat v Praze vymluvit se na náhlou nevolnost nebo nějakou chorobu. Ta mladička Žitnarová by určitě ráda jela do modré vody místo ní. Už proto, aby si u profesora Suchánka náležitě šplhla. Chvíli o této možnosti docela vážně uvažovala. Pak ji však jednoznačně zamítla což by si mohla ještě sama sebe vážit, kdyby brala takovou hloupost vážně? A jak by se asi bavili ti, kteří v televizním bufetu slyšeli předpověď vlasti dálkové? I herečka sama by se jistě potrhala smíchy, až by se jí doneslo, že Eva zůstala ze zdravotních důvodů v Praze. Bylo teda třeba odjet a doktorka Hůrková v pondělí plánovanou cestu opravdu uskutečnila. Krásný slunečný den ji nakonec přece jenom vrátil dobrou náladu a obavy plynoucí z věžby herečky dálkové se rozplývaly jako malé bílé obláčky na modré obloze. Jela opatrně a bez povšimnutí míjela naléhavě mávající stopaře, což kdyby se z některého škemrajícího vousáče u silnice vyklubalo nebezpečné individuum. Ta předpověď je samozřejmě nesmysl, ale proč zbytečně riskovat? Do městečka dorazila Eva Hurková před polednem. Zašla do jediného hotelu, který se jmenoval Bílá růže na oběd, protože se jí nezdálo vhodné navštívit Kastelána Starku, překypujícího pohostiností, právě před obědem. Kuchař v Bílé růži ostatně nepatřil k nejhorším a také se nesnažil na účet zákazníků co nejrychleji zbohatnout. Eva si pochutnala na pravých jeho českých bosácích a uvažovala, jak má dále postupovat. Rozhodla se nezamlouvat si prozatím pokoj v hotelu a zkusit to s noclehem na zámku. Tam se vydala kolem druhé hodiny odpolední. I když o Starkových hodně slyšela, jejich přivítání předčilo všechny její očekávání. Kastelán se ženou hýřili srdečností a okamžitě Evě nabídli pokoj, a to nikoli v nějaký zastrčený kamrlík. Doktorka se mohla nastěhovat do místnosti, v níž občas spávali vzácní hosté, včetně několika ministrů, kteří sem jezdili na lov jelenů. Za takové situace, pochopitelně, ztratil skromný a konfekční pokoj v hotelu Bílá Růže jakoukoliv přitažlivost. Starkovi byli očividně rádi, že mají hosta z Prahy, a věnovali se mu s péčí takřka dojemnou. Za chvíli byla Eva na zámku jako doma a veškeré její obavy se rozplynuli. V tak příjemné a poklidné atmosféře, se přece nemůže nic přihodit. Nic, co by jí mohlo vyděsit nebo jí dokonce ublížit. Kastelán Starka provedl doktorku Hůrkovou zámkem a pochlubil se mnoha uměleckými díly. Nakonec ji zavedl do prostorné zámecké knihovny. Tady můžete pracovat, jak vám bude libo, řekl, a nikdo vás nebude rušit. Evu okamžitě upoutala několika dílná kronika modré vody, kterou jsem vlastně přijela studovat. Měla profesoru Suchánkovi přivést pokud možno co nejvíc informací o Hubertovi z modré vody. V jehož pohnutém životě bylo prý nemálo temných míst. Když se se svým úkolem svěřila Starkovi, ukázal kastela na stěnu, kde vysel obraz, nepůsobící právě příjemným dojmem. Jednalo se o podobiznu podmračeného a zavile hledícího muže zjevně drsné až surové povahy. Jeho pišný pohled jakoby vystupoval z obrazu a snažil se ujařmit své okolí. Tady ho máte v plné kráse, řekl Starka, a v kronice se o něm dočtete hodně zajímavých věcí. Bohužel si však sotva získá vaše sympatie. Proslul jako krutý a bezohledný člověk, kterému nebylo nic tak vzdálené jako ušlechtilost a rytířské chování. Olupoval své sousedy, vyzýval k soubojům starce, kteří proti němu neměli šanci, a vždycky se zcela bez zábran spojoval s těmi nejsilnějšími. Své dvě manželky utíral k smrti a jedinou dceru probodl mečem. Hovoří se i o vraždách několika dívek, které zde na zámku sloužily. Hezký životopis, konstatovala doktorka. Profesor z něho bude jistě mít radost. Škoda, že ten obraz má tak značnou uměleckou hodnotu. Hleděl na podobiznu násilníka Starka. A musí zde být vystaven. S rozkoší bych jej uklidil do sklepa. Ani Evě se pan Hubert příliš nezamlouval ale rozhodovat o umístění obrazu nepatřilo k jejím pravomocem. Chvíli tady ještě zůstanu, rozhodla se Eva, a alespoň informativně si zalistuji v kronikách. Se už zvědavostí zcela bez sebe. Jak myslíte, řekl Kastelán, ale příliš to nepřehánějte. Na studium máte přece několik dní a po cestě jste jistě unavená. Rozhodně ale nesmíte zmeškat večeři. Manželka si dá na vaši počest jistě záležet a byla by zklamaná. Eva milé pozvání s vděkem přijala, ale nicméně, jakmile Starka odešel, vrhla se nedočkavě na kroniku. Hubert z Modré vody ji hluboce zajímal. Kronikář také tuto osobnost ve svém díle rozhodně neodbýval. Ačkoliv se snažil o mírný a úctivý tón, příliš se mu to nedařilo. Bylo zřejmé, že Hubert z Modré vody patřil k ničemům, kteří se nerodí každý den. Šířil kolem sebe zlobu a nenávist, liboval si v násilí a všude se o něm hovořilo jako o černé ovci starého a úctyhodného rodu. Doktorka si počela dělat výpisky, když pojednou zaslechla pod stolem šramot. V zápětí se jí cosi otřelo o nohy. Téměř se polekala, ale jediný pohled k zemi ji stačil naprosto uklidnit. U nohou jí seděl a vrtěl ocáskem malý bílý psíček. Vymydlený, načesaný a jakoby přichystaný k účasti na výstavě. Podíval se na Evu a přátelsky zaštěkal. No ne, pohladila ho. Kde se tady vzal? Pejsek zakňučel a vyskočil ji na klín. Zřejmě se rád mazlil a doktorka mu byla sympatická. Co si to vlastně za rasu? Drbala ho Eva za ušima. Vypadáš trochu jako pudlík a trochu jako... Nedořekla to. Protože si na druhou rasu nemohla vzpomenout. Marně tápala Paměti. V každém případě si ale psisko velice vznešené, řekla. Přítulné a milé. Umíš dávat pac? Psíček dovedl vše, na co si vzpomněl. Skotačil, olizoval ji, válel sudy a vyskakoval s bujarým štěkotem do výšky. Za chvíli se však unavil. Přiběhl ke dveřím a zaškrábal na ně. Chceš ven? Pochopila Eva už jsem tě začala nudit. Trochu se jí to dotklo, ale pustila psíčka na chorbu. Pak se vrátila do knihovny a znovu se pohroužila do stránek kroniky. Musela ovšem připustit, že intermeco s psíčkem jí bylo příjemné. Malý bílý pejsek ji pobavil a rozptýlil. Rozhodně se do tohoto půvabného zámku hodil více, než nějaký nevycválaný mordíř. Ten Hubert patřil na popraviště, rozhodla doktorka po několika dalších stránkách četby. Může si gratulovat, že zemřel v Itálii na choleru. Ale to už klepal na dveře knihovny Kastelán, aby upozornil hosta, že je na čase jít k večeři. Když Starka mluvil o kucharském umění své ženy, ani trochu nenadsazoval. Večeře byla opravdu znamenitá. Doktorka Hurková nepatřila sice k vyhlášeným pražským gurmánům, ale tentokrát si na jídle v skutku pochutnávala a mezi jednotlivými sousty vykřikovala nadšením. Zapadlí géniové dosud existují, tvrdila. A vy, paní Starková, jste toho jedinečným dokladem. Vaříte lépe než většina šéf kuchařů v interhotelích. Paní Starková byla v sedmém nebi. A Eva si její speciality stále pochvalovala, až na jejím talířku zbyla jen hromádka kostiček. A tehdy si vzpomněla na bílého psíčka. Kde pak ho máte? zeptala se. Snad není venku. Manželé se na sebe významně podívali. Ale ne, paní doktorko, řekl Castellano rozpačitě. My Pejska opravdu nemáme. To není možné, polemizovala Eva. Viděla jsem ho na vlastní oči a dokonce jsem ho chovala na klíně. Byl velice milý. Přece nechcete tvrdit, že se sem zaběhl zvenčí? Tohle nám nemá dělat, zamračila se paní Starková. Jednou z toho mohou být pěkné mrzutosti. Nakonec kvůli němu přijdeme o místo. Proč se producíruje před cizími lidmi? Tak vidíte, že je váš, vykřikla doktorka. A proč si kvůli němu děláte takové starosti? Jako by vám takové sladké stvoření mohlo způsobit nějakou nepříjemnost? Starka chvíli váhal s odpovědí, ale pak se rozhodl. Pojďte, paní doktorko, se mnou, vyzval Evu. Něco vám ukážu. Ale snažně vás prosím, abyste si to nechala pro sebe. Nechápala, ale souhlasila. Kastelán ji vedl chodbou ke knihovně. Otevřel však dveře do sousední místnosti, vstoupil a rozsvítil světlo. Podívejte se na ten obraz, ale důkladně. Doktorka uposlechla a málem vykřikla překvapením zírala na portrét jakési šlechtičny, která hladila malého bílého psíčka, ležícího jí na klíně. Je to on? zeptal se Starka. Doktorka němně přikývla. Předpokládal jsem to, vzdychl Kastelán, ačkoliv až dosud byl poměrně rozumný. Vzdaloval se sice někdy z obrazu, ale jen ve chvílích, kdy jsme byli sami. I tak jsme vždy trnuli hrůzou. Co kdyby se mu něco stalo a on se nemohl vrátit? Obraz by byl znehodnocen a vina by padla na naše hlavy. Jak bychom se mohli bránit? Kdo by nám věřil? Doktorka Hůrková se snažila pochopit podstatu věci. Příliš se jí to však nedařilo. Přece nechcete tvrdit, koktala, že ten psík může opustit své místo v obraze a toulat se zámkem. To odporuje všem přírodním zákonům. To jistě, souhlasil Starka. Jenomže ten pes se zřejmě v přírodních zákonech nevyzná. Ať mu domlouvám sebe víc, neposlouchá nás a dělá si, co chce. A nejde o dva podobné psy? zeptala se. Ten obraz byl namalován před třemi stejch léty, vysvětloval Kastelán. A tahle rasa zámeckých psíků už dávno přestala existovat. Ať chceme nebo ne, musíme si přiznat, že to zvíře uniká z obrazu a hledá si rozptýlení v jiném prostředí. Nemáte skleničku koněku? zaupěla doktorka. Vrátíme se k nám, navrhl Starka. A něco ostřejšího určitě najdeme. Doktorka pohlédla ještě jednou na obraz a zdálo se jí, že psíček na hraběnčině klíně přátelsky zavrtil ocáskem. Pane Starko, pojďte, vyhrkla. Po druhé bych to už nesnesla. Vrátili se do bytu Starkových a napili se. Měli to zapotřebí. Pak si ale doktorka vzpomněla na pana Huberta z Modré vody. Jeho sugestivní podobizna vysí přece v knihovně. A když v tom podivném zámku může z obrazu vystupovat malý psíček, proč by nemohlo totéž učinit i surovec a mnohonásobný vrah? Ten by si ale sotva počínal tak nevinně. Choval by se dle své přirozenosti hledal by oběť a vraždil by. Eva cítila na najednou nepříjemné mrazení po celém těle. Věždba vlasti dálkové začala znovu působit. Dokonce mnohem intenzivněji než předtím. Potenciální vrah dostával náhle konkrétní rysy. Měl své jméno, z něho čišela hrůza. Hubert z modré vody. Chce se snad Evě pomstít za to, že se přišla šťourat v jeho odsouzení hodné minulosti? Manželům Starkovým neušla náhlá změna v Evině chování. Vyptávali se na důvod a rozpačitá Eva se posléze přiznala. To nemůže být náhoda, mínila. I kdybych mávla rukou nad předpovědité herečky, což pak mohu pominout varování malého bílého psíka? V jaké varování, podivil se Starka. Prostě si jen odskočil z obrazu, jak to má ve zvyku. Tentokrát to má svůj význam, trvala na svém Eva. Já věřím, že mi psík naznačil, co se může stát. Tak jako opustil obraz on, může to udělat i Hubert z modré vody. Dosud to nikdy neudělal, to není argument. Nemůžete popřít, že se u vás takové věci dějí. Zcela výjimečně. A vždycky je to jenom psík. Doktorku Hůrkovou to ale ani trochu neuklidnilo. Trvala na svém a vyvodila z toho důsledky. Nebudu tady spát, rozhodla se, protože bych umřela do rána strachy. Půjdu dolů do hotelu. Ani jí to příliš nerozmlouvali. Věděli, že by pro ně nocleh na zámku byl vším možným, jenom ne příjemným odpočinkem. Doprovodíme vás alespoň k hotelu, navrhl Starka. Pro nás to bude příjemná procházka a vy nebudete stále myslet na tu ošklivou zhodu okolností. Pokusíme se vás s manželkou trochu rozptýlit. Přijala návrh s povděkem nebyla ve své kůži a tak by pro ní mohla být cesta neznámými místy skutečným utrpením. Starkovi se upřímně snažili, aby se zbavila nepěkných myšlenek. Doprovodili ji do hotelu a odešli. Teprve, když byla ubytována. Je velice rozrušená, konstatoval Kastelán, ale teď už je v naprostém bezpečí. A u nás by nebyla, podívala se manželka. Starka pokrčil rameny. Za sebí mohl vyděsit psík, soudil. A ona má nejen labilní nervy, ale i bujnou fantazii. Takhle je to rozhodně lepší. Kolem půlnoci se Starkovi odebrali na lůžko a záhy hluboce usnuli. Nespali však dlouho. Asi za půl druhé hodiny je probudilo pronikavé a zoufalé psí vidí. Vycházelo nepochybně z knihovny. Starka přes sebe přehodil župan a vyšel na chodbu. Rozsvítil všechna světla, ale vytí neustávalo. Otevřel tedy dveře do knihovny. Spatřil malého bílého psíka, jak sedí uprostřed místnosti a usedavě naříká. Příchozího kastelána si vůbec nevšímal a rozhodně nebyl nakloněn nějakým hrám nebo škádlení. Vil bez přestání několik minut a teprve potom vstoupil s ohonem staženým mezi běhy zpět do obrazu. Právě v té době doktorka Hůrková vydechla naposledy. V hotelovém pokoji ji uškrtil násilník, který pochopitelně neměl s panem Hubertem nic společného.